Husa a Jana Žižku. Je tomu 600 let, co Jana Husa upálili, takže jsme se podívali do archivů, podívali jsme se do starých kronik a zjistili jsme co? No, že ho neupálili. A jen vám to vysvětlím. Podle odborníků se Jan Hus narodil buď to v roce 1368 nebo v roce 1370. My jsme hledali, jak to přesně bylo a skutečně jsme našli přesné datum jeho narození. Toto datum zní, že to bylo 4. dubna v 5 hodin 31 minut ráno mezi rokem 1368 až 70. Jan Hus vystudoval pražskou vysokou školu, začal kázat, začal učit, začal napravovat církev, tak si ho předvolali do kostnice, tam mu řekli, aby odvolal, neodvolal. Tak ho co? Tak ho upálil. Ale jak už jsem řekl, bylo to jinak. Vystrán Hus moc dobře věděl, že když ho upálí, tak na něj všichni zapomenou. A na druhou stranu věděl, že když se vrátí do Prahy, tak budou všichni velebit Zikmunda za to, že dodržel slovo a Jana Husa ochránil. A tak si vymyslel les. Rozhodl se, že odstraní Zikmunda a nastoupí na jeho místo. A tímto způsobem vyvolá husitskou revoluci v Čechách. Přijeli jsme se teď za Janem Žižkou. Jan Žižka se narodil v roce 1360. O jeho dětství opět nic nevíme. Víme jen, že v roce 1408 byl členem loupeživé bandy v jižních Čechách, škodili Rožumberkům, a že mu dal Václav IV. Milost a před Rožumberkama ho ukryl v Polsku, kde Žižka válčil. Poté se vrátil, stal se hejtmanem pražských vojsk a když se dozvěděl, že údajně Jana Husa upálili, rozpoutal husické peklo v českých zemích. V roce 1424 údajně zemřel. Říká údajně, protože my už víme, že nezemřel. Že se pouze z bitvy vypařil, protože už dál nechtěl válčit. Jenomže si myslel, že tím pádem skončí husické války a ty neskončily. A tak se samozřejmě vrátil, ne už jako Jan Žižka, no, ale vrátil se pod jiným jménem, stal se vojevůdcem Bražanů a v bitvě u Lipan porazil své bývalé druhy. Takže teď už víte, jak to bylo, tak se dobře dívejte. My vám to teď právě zahrajeme.